Co všechno v dnešním díle uvidíte? To nemám. Mám. Jo. No tak jako když tak chytneme taky, no tak jako co se stane. No bacha, když tak. A to by neměla, protože... Teoreticky ne. Já jsem tam udělal vývod. Čau, tady je tady Michal a Lenny. A zdravím Dárek. A vítáme vás u 12. dílu naší survival série, klasický survival a... Pardon, co v dnešním díle budeme dělat, tak... Dneska toho je celkem dost, nejprve vám ukážeme, co jsme nahráli za kamerou, a potom co já jsem nahrál za kamerou. S Lenny jsme tady hráli v pátek, to bylo 5. srpna, jsme tady hráli asi 3 hodiny, a pak jsem tady já včera hrál asi tak 2 hodinky, čili to byla neděle. 7. srpna a potom co budeme ještě dneska dělat? Tak to ještě nevím. Zase nejsi připravený? No tak... Něco se vymyslí. No, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 8. srpna, 12:15 odpoledne, před asi 3/4 hodinou nebo hodinou skončil stream z nekonečné série, kde byl i Lenny přes Skype, takže stream má teďka aktuálně něco kolem 14 lajků, takže za to vám moc děkujeme, že to měl takovýhle úspěch a... Já ti něco ukážu, než půjdeme do trhliny. Jo, prvně vám ukážeme naše krumpáče. Jo, tak počkej, já to už tak, když jsme dělali, já jsem se tady napsal na papír, aby jsme na hlavně něco nezapomněli, takže dělali jsme nedru, udělali jsme krumpáče, dělali jsme v trhlině, nebo to jsem spíš dělal já, dělali jsme sklad a já jsem udělal ještě design u kaktusu, čili... Počkej, to je vlastně dost... Dost toho jsme udělali. Aha, takže tenhle krumpáč už znáte, ale tady se Lenimu povedl tenhle Efficiency 4, Unbreaking 3, Fortune 3. Tenhle ten už znáte, tenhle ten rozbitější, to je ten s tím Unbreaking 1 a FI 3, to je ten už znáte. Tak, či já to vám takhle vrátím ještě. Tak, tady jsme se takhle dali do jednoho frameu, napadlo Lenyho, jsem takhle dal, čili to bylo v pátek. A trošku se... Enchantoval knížky, bo jsem měl levely. No tak ukaž. To bylo taky v pátek? Ne, teďkom. Aha, efficiency. Silk touch, efficiency. Paráda. Pak tu mám dvakrát feather falling. Dvakrát. Jo, ale co, dvakrát jsem naenchantoval. Jasně. Dvakrát power a protection, aqua infinity, projectile, fire, projectile protection 2 a smite 1, fire aspect 2. A dole v rohu si můžete všimnout dvě knížky. Tam je Efficiency 2 a Thorns 1. Mm-hmm. A Sharpness 1 a Projectile Protection 1. No. Takže se to dá využít na obojí. Aha, a tady je dobrý ten Fire Aspect. A Lenny, ty jsi myslím ještě enchantoval meč, ne? Svůj? No. Ne, to mám pořád ten starý, akorát přejmenovaný. Jo. A jak jsi to přejmenoval, to když tak ukážu do videa. Pink. A tady, dobře. Ale ten Silk Touch si nechám na lopatku asi. Excalibur, spíš jsem to přejmenoval já, protože Lenny neměl level, já jsem měl 33 asi. Ale to je všechno zpátka, že ještě skočí ukázat, co jsme udělali v pátek. Tu už chodbu už znáte asi od 4. dílu, zhruba. No, zhruba tak, jako. To je taky docela tak, vůzumí. Tady toto... To znáte. To znáte. Ale tady... Až podsuď, pod tu bránu to znáte. Aha, ale tady jsem já včera makal za kamerou a dodělal jsem takhle trhlinu až tamhle pokojec a když vám ukážu, jak to tam vypadá, tak... Takhle jsem to tady prostě uzavřel. No, tu máme takovou menší provizorní kapus farmu. Tohle jsem dělal taky včera, takže tohle to dělal včera v tu neděli, takže... Jinak to jsme dělali společně, akorát ten design dělal tady Goro. Uh-huh. Kolik máme kaktusů? Stak a půl. Když jsem potom... se to včera připojil, tak tam byl jenom stak. Potom tady jsme měli, dělali si taky most. Tam je jedna jeskyně, tam je druhá a tu máme taky slope. To bylo taky v pátek, plus já jsem tam včera ještě vzadu vykopal v té jedné jeskyni, jsem to udělal prostě s tou jenom chodbu rovnou. To je možná a tady si můžete přečíst zakaz vstupu, staveniště. A... To je taky zpátky, ale to už můžeme odbourat, tak já tě poprosím. Ještě tady nahoře.
Tak, já se vezmu tu cedulku a pak to tu je. Co? Tada! Co trošku to je? Trošku jsme si hrali se skladem. No. Trošičku hodně. A když se ptáte, že proč 3 item framey, když máme 4 truhly, tak třeba, já to ukážu tady, no. Třeba tady budeme mít takhle všechny 4 bedny koblu. Koblu. Ještě to nemáme jako takhle. A ještě uprost, tam jsem zapomněl dát co? Světlo dovnitř, doprostřed. A tam to je, tam to není vyplněný? Je to tam, ne, no, vyplněný to není. Ale světlo tam dám potom. Jinak pokud si lámete hlavou, proč tady jsou item framey v item framech, tak je to protože to nevycházelo. A zároveň jsme nechtěli, aby to bylo prázdný, tak jsme to udělali takhle, jako že to nebude používat. No. Takže to je náš sklad, to jsme dělali v pátek, říkám, to bylo většina času, co jsme tady nahráli v ten pátek. No, moc se toho tu asi nezměnilo. No, jinak tady, jak je ta voda, tak to, nech, říkám, nechtějte vědět, kolikrát na mě ta voda vytekla tady. To je nekonečné, já jsem to už celý počítal, u 20 jsem skončil. Tak co bychom dneska udělali? Jinak asi a ještě v minulém díle, v minulém díle si můžete všimnout, že jsme trošku si to tu tak udělali a pojď za mnou. Počkej, tady dolů. Jak známe ty z toho bliky, to je ten sklad? Tu máme trošku tak cestičku zrobenou, ale tady když půjdeme. Počkej, tak. Půjdeme tudma, dolů. A ty jsi to pamatoval? Tak nahoru. Já vím, kde to je, ale jako to rozcestí, nemůžu vědět. Jo, tady dolů. Počkej. Počkej na mě, čekej, čekej. Trošičku to. Jo, tady. Co to je? Půjdeme doleva. Jasně, to je ten spawner, ne? No a tu máme takovou menší to. Menší expici farmu. A vždycky takhle je pozasíná a killujeme všechno, co se tam spawnuje. No. Tak to zatělej, prosím tě. Díky. To je asi všechno. Aha. Venku se to asi nic moc nezměnilo. Ne, počkej, ještě to není všechno. Ještě v pátek Lenny trošku designoval. Co jsem designoval? Nedr. Jo. Tak to už vás... Už tam asi... naznačil, jak to tam bude vypadat, tak jdeš si zase. Já jdu ven teďkom. No, já už jsem venku. Supportní. A já už jsem venku, já už jsem u baráčku, u koní. Jak jsi tam vlezl? Víš, tady je přece výraz ven. Jo, ty jsi to celé takhle. Od toho spawneru jsem šel nahoru. Aha, a to celé obešel. To je jedno. Jak čekaj na mě. No tak portuješ tak. Já jsem tady. Jinak tady si můžete všimnout, že jsem trošku pokročil. Jenom jo, trošku. To taky udělali v pátek. A jenom tady neznačuju, jak to bude vypadat, a takhle to povede dolů, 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 až na tu 11. Proč jsi spotnul? Bo jsem stál za plotem. Aha. Tak, teďka ukážeme, jak Lenny nadizajnoval Nether. A... takhle bychom chtěli asi mít všechny cesty, co? Takovýmhle designem. No. Tak, takže já tam jdu. Já už tu jsem. Koukám dolů, až mě to portne, tak aby to nebylo hnedka vidět. Jo, už jsem se lekl, že nemám věci. Aha, taky. Tak, a jaký ještě neprosím tě, když tam otočili na tu cestu nebo na druhou stranu? Já jsem už na té cestě, ale tak můžeš dát hlavu úplně nahoru. Čili vidíte, Lenny dodělal střechu, ale to není všechno, to jsme vám nějak neukazovali. Ale v pátek ještě udělal. Takhle cestu až tam do zatačky. Až dáme, počkej, já ještě si musím přepnout jednou. K té zatačce. Kontrolky. Až pocuť. Dáme takhle pod tu zatáčku. To časem udělá. Půjdeme až pro další písek, abychom mohli mít tady tyhle bloky. Jo. Takže tady takhle, a tady to skončilo. Víc ten stonu bohužel neměl. Takhle časem natěžíme. Jo, jinak tady ten nether portal budu časem posunovat. Kam? Aby to bylo 3 bloky. Jasně, že to rozšíříš. No. Ale přemýšlím, jak to dát, aby to bylo... Já to dám asi na tenhle blok. No. Na ten, sorry. Jo. Na ten, aby to bylo 3x3, jakože na každou stranu portal. Že proběhneš. Jasně, tak jo, tak. Se vrátíme. Portujeme. A co dneska budeme dělat? Máš nějaký nápad, co jsme mohli dneska dělat?
Já napad. Nevím, kovárnu bych asi postavil, ale to... Kovárnu? Ne. Jebe noc, vyspíme se. A šli jsme, jak byl den. No, a šli jsme, když byl den a jdeme zase spát. Na strokách mám 8 a 3 čtvrtě minuty, tak spát, dobré. No. Tak. To je ta kovárnu, jo? No. Mám nějaký dřevo? Nebo co bys si chtěl postavit? Nevím, tak. Ježišmane, my už dneska potřebujeme. Jenom, že víš, co je problém? No. My máme jenom jedno surový dřevo. Jo, jedno surový dřevo. Ach jo. Tak jdem nakácet něco? Jenom sekírku asi udělám. Okej. Okay. Tak já už tak, jak jsem tady dělal tu cestu, jo? Jo. To nevím, jestli jste udělali tu cestu, ale myslím, že ne, taky jsem ji dělal v pátek. No, já si budu muset vzít to dřevo. To je to surový. Já mám ještě... No tak... Už máme jednu. Já jsem měl ještě v inventáři. Jo. Tak počítám, že každý takto se natěžíme sták a to by možná mělo stačit. Já nevím, jak tu kovárnu budeš chtít velkou, asi moc velkou, ne. Ne, to jenom tak. Že bychom měli dodesignovat lane. Tam něco dát, jenom nějaké truhly, to ať to nějak... Jasně. Vypadá. Můžeme s kamerou se na to vrhnout. Dneska až teďka až otočíme. Tak vždycky to ještě časově mělo víc. No já se zase můžu třeba udělat dneska odpoledne. Tak já už mám půl staku dřeva. Jak jsi na tom ty? Já teprv 10. Tady jsou ty saplinky, jaké pozbírám a jdu je zase zasadit. Přesně ty saplinky se tady hodí zasazený. Já musím aspoň lítat někam daleko do lesa. Tak, výborně. Já jsem se vám ještě furt nedal ten trikapitátor, co? No, no. Dneska už se na to musím vrhnout. Až můžeme kácet ty velký stromy. Vy těch tady už je celkem dost. No, tu máme tak asi v 6. Na takový kousíčku, prosím tě, to je více než dost. Ale tak koukám, že ty zaplinky ani nevyrostly. To jsem sázel v pátek, když jsme potřebovali dřevo. To je velký strom, to nechcu. Tady napravo jsou menší. Já jsem šel tam víc hluboko. Já jsem tady furt podal té vody. Ale to je velký. To nechci. To je moc velké. Tak zajímavé, jestli tady to tím ničí. Neníčí. Tak. Tak já budu mít stack za chvíli. Už mám 56. Já mám 55, takže... Ještě jeden strom zhruba. No tak 55, tak ještě jeden. Skácím tenhle. Buk. Buk? Už ne. Tak jo. Mě to asi teďka dvakrát vrátilo to třeba. Tak mám stack, přesně. Já mám stack jedna. Okej. Okay. Ale zrovna vyrostl strom, ten ještě vyrostlý nebyl tady ten malý. Před tebou, co? Tak. To tam ty dva stromy. Tady tvoří takovou, jako by dalo by se říct bránu. Viděl jsi to, ty dva stromy tady, ty velký? Jo. Tvoře, jako by se říct takovou bránu. Takový zajímavý, co? Jak jsou vyrostlý. Tak. Saplinky zasázený. Nevím, já bych to asi postavil. Kde? Proti paráčku. A z který... Jo, tady myslíš. A tak. Nebo kaj bys to chtěl postavit? Nebo tady na tom placku? Tady myslíš?
A je pravda, že by se to dalo potom napojit tady z té strany. I zároveň tady z té, že by to mělo dva vchody. No však jo. Tak tady to postavíme. No. Tak, já zruším tady ty torče. Dobrý, to zase nemusíš tolik. Já nevím, jak to chceš velký. Tak já taky ne. Ale tak nevím, dáme asi takhle. Tak počkej, tak máš nějaký kobl? Že bychom zachovali zase ten design, že by zase na spodu byl tady kobl. No, ne, tady nemáme na spodu kobl. To máme dřevo. Tak dřevo? Já mám dřevo u sebe. A ještě do toho bych za střechu bych zakomponoval slabama. Jasně. Stone slaby. A určitě i stone brick, když tak. Mm-hmm. Tak takhle nějak třeba dlouhý? Jasně tak, ne? Tak třeba nějak... Počkej. Nebo ještě. Zkusím si nějaký tvar. Já budu stavit tady ty sloupy. Počkej, kolik to je bloků od tady co? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a na osmém to je, tak bych to udělal tak samo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A je to stejně? Tak. Tak. Tak, a jak to máš vysoký? Soup. Ještě tři nahoru. Tak. Tak. Tři. Tak. Takhle kovárna. Raz, dva, tři. OK. Teďka to tam máme jak? Teďka máme tam nahoře dřevo. A já bych možná do toho moc dřevo nekomponoval, ne? Přece už to je kovárna. Já bych tam dal spíš sutry, ne? No a jako cobblestone, čeho si zpět skočím. Si přemýšlím, že nějaký texture pak si stáhnu. Jo? Mhm. Já mám faithful a mě stačí. Je to akorát, že to moc neseká. Není to nějak náročný. Ale já si ho tež stáhnu. Faithful? Mhm. Pak nechceš ho poslat, jak ti přímo poslat ten archiv, abys to nemusel stahovat? Počkej. Kde bude vchod? Asi přímo naproti, ne? Čili tady ty dva bloky. Tak samo i na druhé straně. Dva blok. Tak samo. Tak. Musíme počkat. Počkej, tak teoreticky. Tak. Máš dveře? U sebe ne. Jasně. Tak. Počkej, tak dáme asi do kovárny, dáme asi tam ty, ne? Ty stejné, co tam. Jasně. Tak já jdu na to dřevo, nahoru. V malém městě už určitě byly. Uh-huh. Tu je náš trošku menší tobogan. Ty jsi tam, ale... No, nahoru. A my nějaký takový jezero nemáme? A je to tmavý. Mm-mm. Sakra. Tak. Tak. Tady jsme říkali, že uděláme potom tu menší horu. No. A tam tu vodu. A tu máme dost kraft, takže teoreticky bychom je mohli nějak přesunout dolů. Tak to třeba příště asi. No však. Jsem se věnoval kovárně. Tak. Já mám 9 z toho dřeva, takže to stačí pro jo, zatím. Jo, na ty dveře, jo. Tak mám ti tady udělat kravťák, nebo ti mám pro něj skočit? Jo, dej tam kravťák, to se tam hodí. Mhm. Já skočím na tobogán. OK. Tady jeden kravťák si vezmu, ať nemusím dělat. Sakra. Tak pak si, kam mám dát ten krafták? Někde dovnitř. Tak já dám třeba tady takhle ke vchodu. Tak. A asi skočím pro nějaký sklo, ne, tenký. T-
Tanky, jo. Já nevím, jestli chceš boky. Tanky. OK. Kolik ho tady máme? Máme ho tady 35, to asi stačit nebude, co? Tak já dokraftím. Dva dveře nám zůstaly. A tam máme dveře. Tak mám 2,5 staku toho tenkýho. Tak to mám vyplnit tady ty díry, co jsou mezi tím. Čo? Tady ty, bychom tam vyplnit. Jakoby okna. Jo, oknama. Tak jo. Celý, nechceš tam do toho nic ještě zakomponovat. Ne? Ani. Asi tak. Počkej. Já to tu dělám. OK. Tak. A tak, tak čo já to vyplním? Ale já přemýšlím, jestli tam nedat místo toho. Co? Je. Toto. To není jenom samý šutr. Jasně. Tak je to kovárna přece jenom. Jo, ale tak samý šutr. Jaj, to je škody, to je škody. Rozbitá sklenička. Tak. Tak, už to tu nějak vypadá. Jo, pomalu a jistě. A podlahu by se potom udělal ze šutru, ne? A jo. Tak teďka jsem vymyslel někde, kde bude krb. Co ty na to? Střechu bych udělal takhle z kovu a na to bychom položil stone slaby. Koupu mě došel. Jdu si pro další. No, můžeš donést. A další. Ještě předtím. Nebo já tam zajdu. Počkej, já jsem tady chtěl jenom osvítit, by tady byla tma. Jsem si asi pojmenuji spavit, že zapadá slunce, ne zase. Jo, chceš pracovat ve tmě? Pracujem ve tmě. Ok, tak já si taky vezmu nějaký kobu ještě, tak. Tak zase. Stačí. Jsem vzal i toho, byla to jedno. To už je jedno. Co to je? Tady ještě kobol. Tak už tady ještě tak dodělám. Tak. Tak, teď to tu nasvítíme. Já bych to dal takhle. Do rohu vždycky. Takhle. A zkusím zrušit tuhle, určitě bude zrušit, tahle bude zrušit, tahle. Tak, jak to svítí? To bych to vyměnil za to stejné, tak. A co vykopeme podlahu, ne teďka? Ještě tady bych dal, na tom já tam nemám dřevo, skopeš to? Jasně. Tak, ať je to stejné, tak. Teďka ještě tady chybí. Jo. Tady chybí. A tam je dobré. Tak já nevím, tak asi máme kopat podlahu, ne? Jo. A dáme tam ta koba na podlahu? Nebo to tam budeš dát? Nevím. Neuděláme to stejné, co máme v dolech. V tom... Ten tvůj nápad. Sklad. Takže do kola shooter a dřevo. Jasně, jak klidně můžem, tak. Tak. A dřevo teda teďka? Doufám, že mi ho vystačí. No, tak ti půjdu nakopat. Víš, kde ho kopu? Nahoře v horách, vím. No.
Tak jdeme spolu. Taky se přikopem něco do zásoby, ne? Jo. Hop. Sakra, jsem to neskočil. Jak jsem tohoto nemohl skočit. Tak, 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 trošku světla. Tak. Říkaj, já mě. Tak. Se ještě plavím. Tak. Já bych tady možná potom nějaký schodiště nahoru na tu horu. Jo. Tady plánujeme teda ten kopec, ok. Nakopem asi tak kolik. Nevím. A sáhneš tady potom ty saplinky, asi tady nevykopeme všechno. Jo, ale zatím nepadly. Tam jsem vykopal pár stromů, tak doufám, že tam padly. Už. Se tam jdu podívat. Nespadl. Ne, nespadl. Takže doufám, že mi spadne tady. No. Říct, aby jsme do toho strany za chvilku nepřišli. Že Megatajgu zatím nemáme. Já už mi spadl, tak já ho tu zasadím znova. Já mám už 13. Já 22, ale se to pomalečko na sebe stačit, ne? Jo, já už jdu pomalu zpátky. Já se vypadám ještě po snaplinkách a hnedka jdu taky. Skočím si fajně z toho. Nejde. Nebo já počkám a ty to můžeš udělat záběr. Počkej. Běžím. Počkej, ještě vydrž. Našlu torču, tady někde. Tak, dobré. Je tam vidět, jo? Postav se co nejde to. Kolik myslíš, kaď doskočím? Nevím, počítám se nějak možná k tomu sklu, co tady je. No, tam jsem skočil. No, viděl jsem. Tak chceš dát to dřevo tmavý? Tak mám pro tebe stack upů, když tak, když by ti došel. Tak. Ještě mi zůstalo. Pěkně. Tak jak to vypadá? Tohle bych hodil sem. Tak chceš třeba udělat nějaký krb, co ty na to? Taky přemýšlím, taky přemýšlím. Tady a víš, to... jak bych možná ten krb udělal? No, abych ho dal pro... přímo vevnitř, ale jako by trošku předsunutý ven. Třeba tady, že je místo, takže by třeba tady takhle mohl být takový výklenek a v tom by byl, co ty na to? Jo, takže bychom to tady jako zničili. No, celý probourat. Nebo ne, třeba celý, mohli bychom třeba jenom tady ty, od těch oken, třeba jenom tady odsaď takhle. Tak, a ty šutry, že bych takhle nechal. No tak. Tak. Bych to dal takhle. A co bych to udělal kamenný? Co ty na to? Tak. Je. A já vím přesně, co sem přijde za blok. Ještě na to prostě prosím tě nic nedále. Nedr, takže. No. A rovnou si vezmu jí zapalovač. Snad nám to nechytne celý. Snad ne. A to jí neměl, takže jeden nedrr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 
Řekni, až budeš v krbu, ale nedávají tam ještě ten nedrinek. No. Až tam budeš, tak řekni. To chci vědět, jak to bude vypadat na videu. Můžu? No. Stojíš tam? No. Santa. Počkej, pro jistotu vydrž ještě. Chci mít jistotu. Připrav se, když tady to ruky kýbl s vodou, jo? No nemám. Mám. Jo. No tak jako už tak chytneme taky, no tak jako co se stane. No bacha, když tak. A to by neměla, protože... Teoreticky ne. Já jsem tam udělal...
Vývod. Bacha. Bych to dal ještě tak. Aha. A tady bych dal... Mříže. I když mříže... Ej, jo, já skočím pro ně. No pro ně spíš ne, spíš pro železo. Hoříte no, někde zvenku? Ne. Zavíš tak taky ne. Já jsem tam udělal komín. Jasně. Pozdí. Takže 6 železa. Tak. Říkala, že ani v Minecraftu ten kouř jako je takový větší nebo hustější, víc, prostě je nějak, kdyby tělo z toho komína skloupalo. To je trošku škoda, že to není ten kouř větší. No ne, ale tak můžeme tam místo toho dát stringy, jakoby. Ty kobweby. Jasně. Tak. Ou, dobře. Hej, ale teď jsem dostal nápad. No. Asi uděláme. Cobblestoneové schody. Chceš, já mám 25 kobů. Chceš dát? Tak, a teďko to tu nějak nadizajnuju. Bych to dal takhle. Pak bych to hodil. Možná místo toho dnešu tu, ne? Počkej, já si jdu udělat ještě schody. Mm-hmm. Ještě jedny, tak. Mám jich 8. Jo. Co jsi zrobil? No začal to hořet normálně. Venku. A já bych tam dal radši ten shooter. Uvidíme. Ano, počkej. A jsou pát ven. Venku zatím nic nehoří. No ale, tyhle, tady to hoří. To je už normálně tráva, ty kráso. Tady takhle. Fuh. Vevnitř nic? A nebo to může být radši jenom tak. Ne, tak tam dáme už ten oheň, ne? Aspoň tady máme i světlo. Ale to by zatím nic nehoří. No, tyjo, to je pár špatně. Tu to hoří. Kaj. Máš kobl? Dáš mi ho? Já to tu udělám monstrozní. No já to ještě obestavím. Taky tady hořela tráva, co? Jsem chtěl jenom takový designový prvek. Já jsem... A možná bych ho možná ještě... Co? S tím koblem? Jo. Já bych tam dal potom ploty, víš jak. Kamene. Jasně. Já bych to dal, ale ještě radši tady. Na střechu? Ne, tady. Tak teďka zadělal z toho okno, rád. No já vím, ale... Tak ok, tak okno nebude. Počkej, vyzkoušíme to tak. Já to skopu. No. A pak když tak to vyměníme a dáme to tak, jak jsem říkal. A víš, to bych možná udělal? Jo, tady hořá často to tráva, že spíš možná sem bych dal ten kovu ještě. Tady takhle prostě oblouk do země. Je, co to je? Klej. No. Třeba tady prostě hořá tráva, že? Zkoušíš. Aha, takhle. Co se mi udělám tady? Tak. Teoreticky už by to nemělo. Nemělo hořet. Tak uvidíme. Však jo. Tak. No, tady by to bylo. Tak jdeme asi na tu střechu, ne? Si jo, to bych chodil tak pár. Já ti udělat nějaký slevy. Stone, jo. Aha. Tady stone není, a tady je stone. Ale ono tady dokonce je, takže... Já když tak ještě udělám. Počkej, tak tady ti udělám, tady to máš takhle víc, skoro 3 staky. Tak já mám 2 staky ještě, tak. To bude stačit určitě. Já tam nějak vyskaču, takže si udělám. Říkaj, jak já ti tady postavím. Ale máš ještě schody. Trošku to vypadá jak v těch vesnicích ta kovárna. Dřevo, tady na střeše takhle.
ti ho připomíná. Jo. Akorát, že my tady nemáme teda dvě pece. Tak. Budeš si takhle pokryt celý, nebo budeš zvětšovat i do výšky? Takhle normálně, akorát to budu rozšiřovat víc tam, trošku. Aha. A vyjdou ti? Asi jo. Však dodělám. A tam asi nějaký křist taky přepáleného šutra, že to je dobrý. Katia, já jsem už skopu tady ty schody, nebo je to ještě chceš nechat? Počkej, já se podívám, jestli to tu nahoří, dobré. Zatím to vypadá dobře. Tak snad už se to podaří, sakra. A slyším to, jak to tady hoří, ty. Když se postavím k tomu. Slyším normálně ten oheň. Tak jo. Já už nás vydáš skopu ty schody, ne? Jo. Tak. Schody jsou dole. To vypadá dobře, já bych to zkusil ještě dát. Což teďka ještě furt nahoře? Jsem, ale teď... Máme si tam čeho dolů, co? A přemýšlím, jestli to nedat. Takže... Takhle nic. Ne, to vypadá divně. Tak. Takhle bych to možná už nechal ten kominič. Tak to je dobrý. Však jo. Kolik ještě máš? Ještě mám dva staky. To nejpám špatně. Jak to je rozšířený o ty dva. Na stranách to nebudeš dělat? Asi ne. OK. Koukám, že ti se aby pěkně vyšly. Jasně, tady ta cesta už je taky hotová. Zavřu. No to jo. Kolik mám natočeno? Se podívám jenom. Udělám záběr na tebe, jak stavíš. 36 minut. Nevím, tak nebo... Chceš ještě udělat? Tak, ještě na druhé straně. No a kolik to možná ani nechám, já nevím, jestli chceš rozšířit potom ještě o ten jeden. Budeš chtít? Ne, já jenom zajdu. Asi jenom, počkej, nemám tu dost kamene. Koblum. A ještě víš, něco chci dodělat. Tady mám kobl. To nepotřebuju. Udělám si. Tak. To by mělo stačit. Tohle taky. A ještě plot uděláš? Počkej, já už jsem teďka u kovárny, jak já děláš, jak udělám tady v krafťáku. Já tady mezi tím udělám. Plot jsi chtěl, jo? Mhm. 6. Bude ti stačit 12? Toho plotu? Nevím, asi jo. Tak, já jdu tady ven. No tak počkej, já ti hodím ten plot. Tady ho máš. Máš ho? Jo. Dobré. To chceš s tím plotem udělat. Já s tím plotem? Já ho nemám. Jsem tě ho házel. Jo, kobl jsou nové. Já jsem chtěl dřevěné. To
řeknu. Tak já ti skočím pro dřevěný, počkej. No jak? To by to vypadalo divně, ne? A tady je jeden. A možná, že... A tady, a... mám pro tebe 22 těch dřevěných. Jo. Tak to dej tady. Postav jakože taky sloup. Schválně, jak to bude vypadat. Já se postavím tady. Já tam taky, počkej. Nevím. Taky postav nevím, tady, ne? Vedle. To už je jedno. Tak. Já ne, tyjo, po mně se tam hodí oba dva. Si myslím teda. Je pravda, že ten kamen je takový masivnější. Jo, ty krásu, ty se odbuknul kam. A dát to ještě takhle? Nebo tam dát? Tak možná... Já ne, já bych možná nechal jenom takhle sloupky, ne, prostě bez tohohle. Tak jo. Tak, a to jdu dát tady. Tak. Ještě potřebuji 4. Ach, jdu ti do krafti, počkej. Tak, 6. Tady to máš před kraftákem, jo? Dík. Trošku vedle. Tak. To už to je dobré. Hop, hop. To tam nechtělo jsem dát. Hop, hop. A co to takhle? Pěkný. Ještě na druhou stranu? A nebo to dát ještě tyž tak. Sloupek. Počkej, já si zkusím vycraftit ještě ty. To je ještě koblo? Mám ho ještě 14. A mám plus tako. Dobré. A schválně se podívej, jak to bude vypadat. No, možná to je pár špatně, zkus to ještě udělat na druhé straně. No, já si myslím, že to vypadá docela dobře takhle. Jo, to možná tak i nechá, tak jdeme ještě na druhou stranu. Ještě na druhou stranu. Tak. Dobré, mám jich 12. Hopa, hopa, hop. Tak. Jak by to vypadalo, takhle? Tu je ještě jedna varianta. Jsi tam chtěl dolů, co? Jo. Takhle, no. Ale jo, možná bych nechal tady to, takže ještě na druhou stranu. Tak. Ne. Ještě bych... co bychom sem to dělali? Nevím. Na pressure platey? Dveře? Zevnitř? Tak jestli chceš, tak jako můžeš, jo. Chceš nějaký ta dřevo na to? Ne, tak já se ptám. Jako zvenku se to bude otevírat normálně? Ale tak, ale jestli to, víš, jakže jenom... Jo. No. Tak asi jo, možná tak... Ještě to dřevo ještě? Já ještě mám... Mám dva, tak jestli vycraftíš ještě jeden. To bylo položený. Jo, tak já si vycraftím ještě... Takhle schody. A udělám asi takhle... Jasně, posazení. Takhle? Možná? A v tom případě tady to tady nebude, ale bude to... Tady. Takhle, co ty na to? Je tam proti sobě. Aha, tak počkej, já to musím ještě posunout tady.
A jo. O jeden. Teď je to naproti. Tak a tady se jsem zebral ty pece, tak to bych asi dal. Jasně, tak jo. A tady tu pec vem. A tu pec bych dal ještě kam, ne? A takhle. Čtyři. A tam jsou též čtyři, takže aha, to je symetrické. Tak dáte jako prostřed. Jo. Asi udělám ještě dřevo a udělám... Udělám tady toto. Tak. Trošku vybavené. No. Ano. To jsem tu nechtěl. Jsem tu chtěl toto. A co? Jo, ty jsi to dal takhle, tak to dám zpátky. Tak. A no, tak myslel jsem, že aby jsem musel třeba od ty krajiny přebíhat ke straně. To prostě jak jsem to udělal. Teďka se podívám tady. To je trošku hle. To se mi nelíbí. Tak uděláme aspoň tady takhle dvě pece. A druhou ještě jednu vydodělá, ne? Jo, já tady ještě udělám ještě jednu truhlu. Počkej, jaké už mám. No tak dobré, tak... Tak, a já dám ještě... Jo, patra? No, ještě dám tady, tak, ať to nějak vypadá. A co tu mým patře, tady to je ještě prázdnější. Tak tam tež něco dáme. Dáme tam... Krefťák, pec, truhlu, ne? No. Tak já vycraftím truhly. Já udělám pec. Takže já udělám takhle 4 truhly. Mám akorát jednu pec, ale jestli nevíde kobl. Já už kobl nemám. A já ho mám posledních 6. Takže tak bude jenom jedna pec. Bych dal takhle. Pec bych dal takhle a krafťák doprostřed, co ty na to. Krafťák tady. Jo, tu je ta krava. Zabije mi? Jak chceš. Kaj zapíchnu. Pojď sem. Mrtvá. Tak, tady bych udělal... Jaké... Posezení. Posezení. Takhle, anebo... Tady. A tady. A dát ještě. Počkej. Spíš tady, ne? Vidíš, počkej, já mám jiný nápad. Aha, počkej, on to nedělá podvo. Stolek. Počkej, tak nechceš to udělat takhle? Mám ten plot, mám. Že bych si... Tak. Tak. Jasně, tak. Tady to tam zrušíme. A dám, dejte to ještě, tak ještě prostě mě tam. Tak. A na druhou stranu bych udělal to samý, ne? Jak máme na druhé straně to posazení. A tu bychom teoreticky mohli ještě jedno, ale... Sluneč si tady. No, můžem. Ještě, jak budeme... Jak budeme mít hodně vlny, tak udělat vlny slunečník. Tady nám crafting. Jo, já tam to... počkej, ať si to pamatujeme, tak... Čík. Jiná. Tak. Stranu. Co ty na to? Slunečník i na druhou stranu. Yes. Tak já tam jdu ještě naznačit, čili kolik se jdou tu. Já půjdu nahoru se podívat. Tuto jakž tak žije, tak já jdu za tebou. Jak to mám vysoký, nepamatuješ si? Asi 3, co? Já jsem tam dával ještě jeden totiž. Že 4. Ah, počkej, jak se mám nahoru dostat, už vím.
Ale to tam prostě dáš. Díky. Tak a tady bych to dal asi takhle. Crafting. Tak to trošku osvítím. Takhle. No ty, ale dneska si hrajeme na detaily. Vidíte, jak přijde. Hele, já ten slunečník bych posunul. Tak ho posun klidně. Protože... Takhle. Si myslím, že to tu je pěkné. Aha. Když chceš tak chvíli, tam se obcházel, tak se klidně můžeš pornout. Trošku jsme... A i dali tady nějaké ty věci. Kam? Tady do toho. Do kovárny? Mhm, že to je trošku už to. Zařízenější, no. No. Ok, tak. Nepojeme se spát? Můžem. Já to ještě udělat tady, počkej, na druhou stranu. No. Už tu je trošku víc budov, než jsme čekali. No. Než jste čekali, že? No, my taky vlastně. No, už tu máme prakticky 3 budovy. No. 1, 2, 3. Vlastně 4, když toho potřítám už tu věž. No. Ta věž bude ještě na druhé straně. A mezi tím bude hrát. A mezi tím bude hrát tam. Takže zkusím ještě, nepovím se vyspát, zkusím ještě naznačit obvody nějak toho hradu, jak by mohlo vypadat to bris. To bych, to tak ne, tak brzo, to bych nechal spíš... Ne, tak víš co, jenom prostě obrysali jsme věděli, třeba jeden řádek šutru pološtěli jsme věděli prostě, jak chceme jít vlastně OK. Tak jako to bychom zase mohli, eventuálně. Tak, se jdu vyspat. Jo, tak počkej, já taky. Drž, já tam budu. Já musím ještě vyklidím invent. A za tebou. Tak. Jo, to byla rychlovka. Tak jo, tak počkej, jak já se vezmu nějaký šutry, chceš taky nějaký vzít? Jo. Pojď sem. Počkej, já ti mám. Jo, já jenom si vezmu ještě hlínu. Tady máš ještě před chodem šutry stack, já mám taky stack. Určitě vchod by byl tady naproti, takže já bych vzal. Tady bych udělal nějaký mostík, co ty na to. Jo. A tu bych to a tam bych to zakopal trošku a tu bych dal tu vodu, ať to nás takhle. Aha. Takže tady bych to trošku zadělal, aby ta voda nějak směřovala tak. Jasně. Farma vidím, že je účinná trošku, až moc. Uděláme časem automatickou. No, tak. Tak, chceš kopat tady ten sloupek, jo? Takovýho pahorek, nebo co to tu je? Jo, to bychom mohli skopat. To ještě v rychlosti skopnu. Co se to připomíná? No, první díl. Druhý, když jsme skopávali ten pahorek, na který jsme měli ty věci. To bylo něco podobného, taky to nějak takhle vypadalo. Akorát tenkrát ještě neměl diamantovou lopatu. No, to neměl. Tenkrát měl jsem kamen. Měl ještě kameny. Ještě to chceš skopat, nebo? To potom, jenom si tak, ten hrad bude až tady. Někde, tady na té uro. Tak počkej, tak, šutr. Jo, počkej, můžeš jít na druhou stranu a říct, jak, na jaké to je tam úrovni, aby to bylo stejné. Jo. O, tu. 67. 67? No. Tak. Takže na tuhle úroveň to budeme muset. Ty kurva, to bude hodně kopání se pám nad tebe. Jo, nade mnou jo. Ale tady to třeba zaházet do nějaké té. Tak jsme říkali, že bude ta voda. Jo, ta voda jo, ale... Takhle to zahazíme do jedné
úrovně, takhle třeba. Aha. No, vždycky to už vlastně ani nemusím kopat tady ten, co jsme teďka odkopali, že to je teďka v té úrovni. Ne, tam už to je 68. Tady to je 67, ne? Ne, to je 68. Tak to je jedno, jak prostě bude o jeden schod, no. No, tak tam bude schod. Radek taky mývali schody. No, já, ty jsi našel, no to je jedno. Tak půjdem zpátky. Tak, to prostě bude tak a prostě takhle do jedné úrovně se to už jak zaháže. Aha. Tu bude asi cobblestone, podlaha nebo nějaká jiná. No. Tak stejně to jako ten spodní řádek, ten obvod. No však jo. Ten bych taky udělal z cobblu a pak vydělal stone a stone bricky, co ty na to. Jo. A cobblu taky na to trošku zamíchat, s tím cobblestone dali na to tak jako dělali. No, no dřevo uděláme tak jakože... Spíš jako místnosti nějaké, nebo tak. Jako posez tu. Počkej, to zase děláš úroveň níž. Ne. To je 67, to je jakože... Ach jo. Tak tu máš jakože bránu, ne? No, tak. Tu bude někde vchod. Tady, zhruba. Tady takhle, tak. Ber to tak, že tu bude takhle zeď. Jo? A tu bude třeba vchod. Jo, tady. Tak tu se to záže potom koblem. A bude to hodně, hodně makačka. Hodně, hodně velký to bude. Tak, došla mě hlína. Ber to tak, že my to musíme ještě takhle srovnat do úrovně, aha, tady té. No tady to ty krásové prča. Bych to potom udělal tamhle pod tu stěnu, ne? Jak je tamhle ten odpor mezi tím. A počkej, já se podívám. Jak to tady vůbec vypadá? Tady je vchod, tady. Aha, tady je slepice. Počkej, tak já to udělám jakoby do téhle úrovně. Kam? To je ta 67? Ačkej, ne, ačkej, já jenom kopu tu... Už tam budu? Nevím, co za tebou. Já se to snažím prokopat, víš? Jo. Kde to je? Jseš na hlíně. Ačkej, já se dívu podívat, čekej. Už jsem v té díře. Tady měš, no, teď tam jsem, takže... jde pak jiný klany? Ty už tam seš, ne? Víš už, kde seš? trošku jsem to nevychytal, takže to necháme o trošku výš. Takže já to tu zahážu. No, když to vykopá, zase to zahazeš. Já bych to asi nechal tak, jak to je. Ne, bo tu je tady ten vchod, víš? Jo, počkej, jenom já nekoukám. Jak to udělat? Jak to udělat? No, tak. Ne, bo tam máš jakože ten vchod. Tam ten zadní, ne? No. No, tak bych přemýšlel, že třeba někde... Tady bychom... Udělali schodiště. Uh-huh. Tady to vždycky může být nějaký takový nádvoří, ne? Ani ne, to by bylo prostě už hrát, akorát, že tady by byly třeba nějaké místnostky a tak, jo? Ja. Ale tady by se šlo prostě výš, protože tam by to nám nesedělo. Jasně. Tak jo, tak počkej, já to dám, když máme natočit, no? Máme hodinku, tak končíme to zase. Hodina se naplnila. Jo, já tady jenom ještě dělám ty... To
Jako naznačení těch schodů. Dobrý, jak já mám ještě čtyřku opaty a kopu hlídu rukou, to je dobrý, ne? Já tady vrátím lok. Tak. Víš jak, a tady... Tady toto. Tady ta úroveň. Tady ta. No. By se prostě takhle vyměnila za kobl. Co? Že to? Co? Co? Jako celý, jestli to chceš udělat tady v té úrovni za kobl. Ne, prostě to by se ta hlína skopala a dalo by se tu podlaha normálně. Jo. No, jenom tak tuto jo, tak... je tak naznačené a tu by se, nevím, též udělala nějaká... Něco. Jo, já jsem zapadl. Tak to ukončíme. Ale já už totiž za chvilku budu muset jít, takže... No, já se jenom dívám, že ten vchod je tam. No. Tak počkej. Nemusíš překopávat, to posuneme tu cestu, ne? Tady takhle. Počkej, tak tu. Tady, raz, dva. A tak by to mělo být asi zhruba. Jo, tak to bude. A tu se to ještě zaháže. Tak. Tak, tady to zaroste časem. Tak, a tam travička roste pěkně. Tak, dobré. To má víc. Co? Ještě oblak posunuté trošku. Kam? Tam, jak jsem to tam naznačil. To má čili být... tady ten ještě? Tady takhle tři bloky. Tam je. Tam bude tři bloky brány. Aha, došla mě opata. Tři bloky, jo? Jo. Tak v tom případě ještě udělám to a tady to. Tak, já to tu udělám ještě takhle. Ale co jsem tady ta farma zmizí a že tady to bude volný prostranství. A kaj chceš dát? Do podzemí, ne? Já jsem říkal, že budou farmy v trhlině. Jo, ale tak tady tu můžeme nechat jako úplně první farma. Takže ji nemusíme ničit. Mhm. Tak. To samé, takhle bych to trošku rozšířil. Máme tady návštěvu. Instruktora. Koho? Pepika. Tak jo. No vidíš, tak trošku si vezmu, to nechci nechat spawnout. Ale tady to se potom ještě nějak přírodně uděláš, tady nebude ta farma. Potom no, nechám si... takhle. No, tu určitě takhle ty sugarcany, tady ta asi řada nebude. To nebude vůbec potom ty sugarcany. Proč? To přece ve farmě, ne? No, ty to tady chceš nechat na okrasu. No, tak jako úplně první farma, ne? A to i... to obilí? Jo. Tak okej, no. Tak jakože první farma, ne? Jasně. A nebo tu farmu můžeme přesunout blíž tady k Melainu. No. Tam to se zadí... Já prostě... Tady to se zruší. No. Jenže v tom případě potom tady budou zbytečný tady ty schody. My ty schody teďka vedou k farmě, že když tady ta farma nebude, tak potom tady nemusí být ani ty schody v tom případě. Ano, bych ji tady nechal jako úplně první farmu. A prostě no, bych ji aj dal do podzemí. Tak jo, tak to ukončíme. Já už vážně budu muset jít za chvilku. Jo, a tady bude prostě ten most. Takhle. Jo. Tak. A kopeš nějak rychle. Já mám tu diamantovou lopatku. Tak proč to kopeš tady to dolů? Tam bude most? Že tady to ještě oblok snížený, to může být takhle. Však tady bude voda. Pod tím. Tam to se zadělá, sorry. Vodě. Tam pod tím hradem. A ta voda, ona teče tak. No tak se akorát udělá takhle. Jasně, je to takhle. Potom to napojíme tady na tu, ne? No však jo. A tam pod hradem to zaděláme. Tak jo. Ale tak. Dneska jsme to udělali dost.
Celkem jo, postavili jsme vlastně celkově kovárnu, udělali design uvnitř maina a ukázali jsme, co jsme nahráli za kamerou. Já bych to asi naznačili trošku hrát. Já bych to ukončil tady, před kovárnou. Jo, jdem se ještě vyspat. Tak jo. Tak jo. A budeš, dej tam ten nahleďák, ne, ten survival, co jsem ti posílal. Jo, tam to. Co dej u všech, ne? U všech. Jo, jako ty jsi u všech našich dílů, jo. No. Ještě uvidím, tak. Bo víš jak, oni tam můžou vidět třeba nějaký obrázek z něčeho a už možná tak tuší, víš jak. A když tam dáš nějaký úplně jináčí obrázek, tak se na to kouknou. Jasně. Tak ještě uvidím. Já ty obrázky mám uložený, tak jsi mě posílal, že... No. Tak jo, jak mi to teda projde, že ukončíme, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapojíte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, doufám, že se nám to teda líbilo. Dneska jsme to udělali opravdu hodně, jak říkal Leni, vlastně co jsme všechno udělali. Ukázali jsme, co jsme nahráli za kamerou, postavili jsme kovárnu. Za kamerou, kovárnu tady vidíte za náma, tam. Design uvnitř mlýna. No, tam vzadu. A tam máme trošku menší návrh na hrad, jak to bude vypadat. Přední stěna zatím, ano. No, tam viděli jste náš sklad, který ještě není úplně dokončen, chybí nám tam rozvržený místa, jak to tam budeme dávat. Aha. Pak jste viděli naši farmu na kaktusy už na vylepšenou. Máme, viděli jste, kaj se levlíme. To by bylo asi všechno, co jsme jim ukázali. Ještě tu máme jenom naše koně, které budeme přesouvat asi tam na to místo. Kam? Na ten kopec? No, tady na ten kopec, bude asi stáj někde. No. Třeba možná už v příštím díle budeme stavět, uvidíme ještě, co budeme dělat v příštím díle. No. A to by k tomuhle dílu bylo všechno. My se s vámi ještě jednou loučíme, ještě jednou děkujeme za skvělý a zase někdy. Ahoj. Ahoj. Tady řekni čau. Čau.